Takže já vás zdravím lidi u natáčení mýho prvního videa. Jak jste si mohli všimnout, tak je to ze hry Hawken. Jestli to neznáte, tak jsou to roboti ze společnosti zvané Septium proti robotům ze společnosti zvané Prosk. A jsou na výběr 4 věci. Nebo ne. Jo, abyste se nedivili, jak tohle je Rocketeer, malinko vylepšený, lepší trysky, lepší opravovací robot. Šetřím na tu zbraň. No, teď vlastně nešetřím. Blokáda, malinko vylepšený. Ale co jsem vám chtěl říct, že jo, na výběr tu máme roboty jako Technician, opravuje, Berserker, to ani nevím, co dělá, Reaper, což je sniper, Infiltrator, rychlej, má kamufláž, Scout. Ten mi přijde asi jeden z těch horších. Je sice rychlej, ale moc toho nevydrží. Tu máme Assaulta. Tady. Ten by docela šel, ten má Weapon Coolant a tomu dá, že když má přežátý zbraně, což je tadle, takže mu to samozřejmě schladí. Brazier, Sharpshooter, Rider. Na to jsem si šetřil, nakonec jsem si rozhodl, že ne. Můj Rocketeer, Grenadier, granáty a Brawler. To nevím pořádně, co dělá. No, a abychom na to šli. Takže máme 4 meče. Team Deathmatch, Prosk proti Sentium, Missile Assault, máte 3 stanoviště. Musíte obsadit všechny 3, abyste zničili vlastně tomu druhému týmu budovu. Siege, na ten půjdem, to uvidíte, a Deathmatch, to je jasný, všichni proti všem. Jdeme na Siege, protože na ten chodím nejčastěji, protože na tom se nejlíp vydělává. Le magnifique. No, ale ještě abych to malinko shrnul, tak jsem si zapnout stopky, aby to šlo v pořádku. Rozhodl jsem se dělat tyhle videa, protože mě LPčka nebo let's playe zaujmuly u jednoho opravdu dobrýho youtubera. A tak jsem se rozhodl, že bych taky natáčel. Tím youtuberem je Smusa. Já vám dám ty do popisku videa, abyste věděli, o koho jde. A to je asi všechno, co bych vám řekl. Jak můžete vidět, tak tohle je ta nová mapa, Frontline. Už jsem na ní hrál, ale nevím. Malinko seknutí. Jo, dobrý. Já beru Rocketeera. Čekat, mám lagy. Jo, dobrý. Už se to dává do pořádku. Jsem v Sentium. Sentium já moc rád nemám, já jsem radši v Prosku. Ale no, nevím. Pokud tam nemáte zvuky, jak se omlouvám, ale teď se mi to ještě nastavovat nechce, tak za to líc uslyšíte mě. Víc. A vždycky, když jdu na Siege, tak jdu k té straně, která je víc vlevo. A sakra, jsem v rage. Když po mně střílí takový fialové věci, to mě zvyšuje to, že jsem přehřeju. Sakra. Tak jsem mrtvej. Omlouvám se za ty lagy, ale je to multiplayerovka, takže co se dá dělat? Assistance at your position.
Já jsem si ještě naučil, jak se dává blokáda. To je v řiti. Čkáte. Lag. Cčkem? Ne. Bčkem. Aha, to je mapa. B. Ne? C. X. Y. Ne. To je jenom něco říkám. Tak to ne. To je pro tým. F. Ne. Gčkem to bych vám zamával. Stereo. Tak out. Jo. Oni mají dost energie, takže se musím dostat k AA, což je anti-air. Vpravo pod tím radarem můžeme vidět, kolik je nás u anti-airu. Jsme tam teď 2, 3, 1. Tam budeme 2. Tak 3. Tak. Já se mi podaří vám ukázat, jak se healuje. Tady je nějaký týpek. A on je tady. Já sem hodím turetku. Jo, takhle se dává blokáda. Já vám ukážu, jak se healuje. Tohle je ten vylepšený robot, základní vypadá jinak. Jo, už jsme to zničili. Počkej, takže já tady můžu rovnou zůstat, protože nám chybí 3 energie. Takže to nemá cenu někam zdrhat. Mě zasah. Tak. Jsme tady 4, takže si musíme ubránit pozici. Jsem zabil? Ne, tak nezabil. Mám jednu asistenci a jednu smrt. Aha. Tamhle dole jsou nějaký. Dvě. Teď. Já jsem se, že je to cizí. To můj. Tak jo. Hele. Co to jako zkoušíš, ty hubo? Ani healovat mě nenechaj. Jo, kdybyste chtěli nějakou hru, kdybyste chtěli natáčet nějakou hru, tak mi napište do popisku, nebo ne, do komentů na video, jakou. Pokud ta hra bude pro mě zajímavá, nebude jako Amnezie, tak vám ji klidně natočím. To není žádný problém. Ale pokud bude extrémně jako Amnezie, nebo to bude Amnezie, tak tu natáčet nebudu. Amnezii už nechci nikdy ani vidět. Ano, dohrál jsem ji, ale tohle už nechci nikdy zažít. Snažím se zaměřit, ale nějak se mi to nevede. Nikde nikdo. Pojď.
Jak můžete vidět tady nahoře, tak tam vidíte, červený je Prosk, my jsme Centium, my jsme modří. No vlastně modrý je náš tým, červený je jejich. He. What the hell? Where is he? Kde je? No a zatím to malinko vyhráváme, no. Můžete vidět, už mají 2000 HPček. No a potřebujeme jim dostat, aby měli 0. Což by mohlo být za chvíli. Oni se nezaměřují na tu loď, protože oni můžou zničit. Tuhle loď. Ji můžou zničit. No a oni se zaměřují spíš na nás. Mám zatím dost XPček. Cože? Co to, sakra? Nějaká chyba? What happened? Nevím. Mi spadla hra. Jo, dobrý. Už to nabíhá. Promiňte mi, spadla mi hra. Stane se. Něco mi tam hlásilo chybu. Popravdě mi tam hlásil chybu antivirák. No ale už je to v pohodě. A můžeme se pustit do hry. Já to stříhat nebudu, já vám to udělám tak, jak to je. Protože já bych to stříhal, aby bylo hodně dlouho. Vlku, proč máš 300 a ne 250? Protože jsem si koupil cajk, který mi přidává balíčky. Já vidím snipera. No a můžete vidět, čím méně nás tady je, tím rychleji se mi to nabíjí. Myslím nádrže, ne životy. $200 z 600 a budu se moc vrátit. Zatím jsem třetí. 3, 2, 1, jedu. Takže lidi, já bych dokončil, dáme tu misi a to bude prozatím všechno. Určitě vám natočím další díly z téhle hry, protože tahle hra mě opravdu baví. Jo, kdybyste chtěli vědět, od koho mám tuhle hru, je to od Dave Czech, kámoš, s tím troubou chodím do třídy, bohužel. Moje, ať se taky nějaký XPčka. Šup, XPčka. Moc jich nebude, no a zatím to stačit bude. Tak, startujeme za 10 vteřin. Já se musím dostat na AAčko. Tohle bude zajímavý. Zajímavý boj. Určitě ve videu budete mít lagy, tak za to se vám chci omluvit. Moje chyba. Tak. Tady. What the hell? Má jaký roketýra, hajzl. Hej. Takhle z backstab, jo. Oni ze zadu na mě. Huby. Jsem skoro mrtvej. Slezu a klesem. Vy, jak můžete vidět, healuje mě Technician. A je jich tam nějak moc, oni nám ničí naší loď. Jo, tamhle máme nějaký. Tamhle ten mě snajpří. On se zrovna uhne.
Technice mě pořád healuje, což je velmi dobrá výhoda. Mám overheat, musím chvilku počkat. Teď. Je jich tam 6. Nikoho? Pořád healuje, což je výhoda. Už nevím proč. Měl bys mi zničit tu jejich loď. Což by se taky hodně vyplatilo. Jenže ji nevidím. Jo, tam. No, teď to malinko chvilku bude trvat. What the hell? Ne, to nemůžu sestřelit. Overheat. Do pytle. A jsem nechtěl. Chci dělat jenom turetku. No, nám to rozbijou, protože oni musí střílet prostě po nich a ne po této lodi. A to bude chvilku trvat, no. Zatím. No, nevím. Někdy dám určitě tu hru s kámošem. Zase s tím troubou Davem. A... kde je někde pode mnou. Tohle vypadá, že bude asi kritický. Tak ne, tak to nevím, no. Zatím se mi podaří. No tak, rozbij to. Jo, dobrý, mám to. Tyhle lodi mě zabijí. Zatím nejsem třetí. Celkový tabulce jsem čtvrtý. Což já teď vyložím náklad, těch zbylých 160 něco. Máme víc energie, což je výhoda. No, aspoň těch 161 by zatím mohlo stačit. To ještě jednoho potřebujeme, který by nám dal energii. No a už jsem třetí. Parada. Tak já se jdu připravit na AAAčko, nebo na AA. Bych tady dělal reklamu. Když tady někdo má turetku, já jsem měl taky turetku. Oho, jsme si kvit. Jo, takže já jdu obsadit, budu hlídat tady. Tak. Tak a za 10 vteřin by měla vyletět ta jejich. Teď. Jo. Jsme tady 3, čím víc nás tady je, tím rychleji se to nabíjí. Aha. Jo, technicián. Teď tohle bude malinko větší bitka. Jsme tady 2 proti 2. Kde jsou? A je turetka, aha. Sakra, těch tady je. Where the hell? Kde jsou? What the hell is going on? Myslel jsem, že tohle budeme mít vyhraný, ale jak tak koukám, tak ne.
Ne, jsem tu sám proti 4. Tohle asi prohraju. Se musím stáhnout. Jinak chcípnu. Nebo ne, semřu. A zničíme tu turetku, aby mě nesundávala. Tak. Se jí zabiju sám. 5-0. Paráda, no. Turetku mi hned zničí. Zatím se drží, hele. Bych sem ani neřekl. Tak jo, jednoho mám. Techniciána ještě k tomu, paráda. Až to klidně prohrajem, hlavně nebudou mít nějaký věci. Teď mi jde hlavně o XPčka, že chci speciál zbraň. 1:1:6. Jo. Už se tam dostal. Ne. Jo. Jsem tu, děti. Wolfík s vámi. Ty vás tělek, vaj. Nechtěl bych. Máme prohráno, no. Stay healnu. Konec, šmitec, prodali jsme. S tím už se nic neudělá. Jo, hned! No a tak tím jsme prohráli. Jo, jsem třetí v Most Assistants Scoreboard. Vyšlo Earnings. No, moc jsem toho nedostal. XPčka mi chybí málo na 11, ta 17. Tak jo, lidi. Tak to bude pro dnešek asi všechno. Děkuju vám, že jste se koukali a doufám, že se budete koukat na mě i dál. Tak jo, lidi. Děkuju vám a život s vámi. A hlavně užijte život a nebuďte jenom zase u toho počítače. A prostě život s vámi.